toho zápasu, tak se snaží získat vnitřní pozice nohama. To znamená, se snaží svoje nohy zahákovat mezi nohy soupeřem, co by zhruba následující kroku umožnilo jim toho soupeře dostat na sebe a zahájit ruky. Je to už někdo na Čistrnavy z Bálovců, nebo jste někdo z Slovenska? Co to je Slovenci? Go guys, we'll see you next time. Danko, 5 seconds, dovodu. Pozor na Akripi a na Bresla. Points! Začala nám budovaná část. Mat number 4 and the second finalist is Summer.